se sebou dohodnout, kdo může za to, že jste okradli mého náge a kdo může za to, že jste ho přepadli. A můžu Finoky. A oba byste chytili. Necháme vás se dohodnout. A až se shodnete, dáme vám na to chvíli. A ten, jehož jméno vznesete, přijde o vlasu a následně o život. To se dohodněte. Stačilo mu neodporovat a schovat ten revolver. No. Schoval si ho, až když já jsem ho schválil, no. Nie, ja som ho zviazal, ty som... Teda ja som... Kričí jenom jeden. Prečo si správny? No ale prečo sme tu to si posral? Ty si to posral. No a jak to, oni ma zabijú? Oni nás zabijú? Že zabil nás kvůli tebe. Prečo by nás mali zabíjať, čo sa nič tak nerovné nestalo? Ne, nestalo se, no. Ty to posral celé, ty to posral. Ty jsi to posral. Ty si ho zlasoval, on sa rozviazal a začal po nás strieľať. Ale nerozvázal bych ho, ty ses tam volně kvůli němu nedohodoval, kvůli ty posraný zbraně. Ty si ma sem natiahol, ty si ma pojebal, ty ma podrazil. Ty ma proste podrazil. Ja mám Můžu teraz... udělat úplně to stejný. Ja? Hovné, by som sa kamaráde, ja by som sa ťa normálne zapchal. Ty bys si mě zastal, znáš mě 2 dny. A říká, že bys si mě zastal. Ale jak keby si už bol môj brat, ty ho... Takových už jsem slyšel. Ja sa podrazil. A udělal bych to znova. Ty si dobrá krysa. Ty si dobrá krysa. Prečo, kamarádi, ty si ma nemusel nutiť, my sme v živote mnohí ani do minulosti nemuseli tak, my sme mohli úplne vyhnúť tomu. Ty si ma tu proste doniesol ako úplne hovno. Ja som sa ani hovno nechytil, ty si ho zviazal, on sa to rozviazal, ťa po nás strieľať, kamarát, ty si ho začal brať. Ano, ale kvůli tobě, protože ty se tam začal s ním hádat. Kdyby se tam nezačal s ním hádat kvůli ty poslední zbraní, nesvážu ho a pak se nestane to, že jako se rozváže a nezačneme po ně střílet. Počkej, ale to nechápem, to oni jako... Po indiánech nestřílím. Jak jako nestřelec, pojď střílel, ty tu pec. Protože jako, asi jako, protože začal střílet na nás, tak jako asi budu střílet zpátky, ale sám od sebe asi od indiánů na indiány střílet nebudu, když se s nima bavím. V roučtě jako podrazit, protože jim lezeš do zelí. To není. Jak lezu pouze, ty ještě ani poznáš? Já nevím, jak ti dokážu. Nepoznám, ale vím, jako co tam dělají a o co jim tam jde a ty jim tam jako děláš bordel v jejím rájonu. Tak se nediv, že jako jdou po tobě ještě oni. Já jdem po nich teda. No, už nejdeš. Ty si ma prostě úplně podrazil. Já nechápem, jako to se ty dokážeš žít. Já nevím, jako ty se dokážeš žít, kamoš. Ty si úplná krysa. Já? Áno. Úplně normálně. Ty vyjebnusný. Ty si ma normálně doniesol, normálně na plat. Nejsiš první ani poslední bandita. Ty si vyjebaný. Černoši taky jako u tebe, jako moc jako. Jo? Áno, tak to sú svine niektorí, ale... Takže nejdřív Jak jako, chceš že nejsi rasista, a pak co najednou, chceš to tam jsou jít? svině Ještě chvilku, Počkej. A jednou to všechno hodíme na jedno. Ty si hovado. Ty si to mal celé naplánované proste. Ty si to mal celé naplánované, ty si ma podrazil, no mé. Bylo tam něco v plánu, něco jiného, ale jako úplně se to úplně obrátilo úplně něčím směrem. Jak? Jak obrátilo? Čo si ty úplně prijebané? Ty mi to mohl povedať, by ste tu nemuseli v živote. Kroči. Ty si... Máš pravdu, nemuseli jsme se ukročit. Ty prosím neblý, prosím ty neblý. Ty si Já nejsem neblý. Ja už som ťa bral normálne ako kamaráda. Ja som sem prišiel sám na skúrenie lodi malej. Ty si ma pustil. Keď som pojebával, ty si ma proste pustil. Ale přišlo ti divný, že jsem tě pustil.
vedel som to pochopiť, ale potom mi došlo, že ak si sám tiež a mal si také ambície, tak... Ale... Na mě o takovýhle ambice vůbec ale nejde. Ty si kurva vyjebaná. Ty si kokos umry, tak to už úplně. Já jsem tě původně chtěl úplně dostat na nějaký úplně jináčí místo, úplně do něčeho jiného, ale jako... Jak jako do něčeho jiného? To už asi může být jedno. Jako. Jak jako do Skončili něčeho jsme tady, jiného? jako. Kurva. Kurva vyjebaná. To teba úplně všetko nahodím, ja to mám pičík. Ja tu skapem, ale ja s tebou stiahnem aj teba. Aj z teba si musieť, budeš chodiť bez vlasov tu musieť. Ty parchant. A Ty tak si aspoň prostě se nebudu hlad. moc stříhat, no. A ty viem. Ty skurvená krysa tmavovlasa dlhá. Jak tu dneska skapem, tak aj ty ti hovorím, ja tu na teba zahať. Kurva, zabiť aj jeho. Kurva, ja tu skapem, ale ja tu... Zavřeť hubo. Čo? Tak už ma zabij! Dá, všetci Už ma užívať to. zabij! Dá. Ale prosím, slúbte mi aspoň niečo, zabijete aj jeho. To on za to môže. Moc rýchlo. Aj jeho. A vy už nebyť kamarádů, a myslet, že vy Je, můžete padat je. spolu, tak být kamarádů, Je, on teď ma tebe zradil. zabít mezi sebou, jak to, že být tak. Dajte nám nožík, ja ho tu zabijem, dajte nám nožík, zabijem ho tu. Dajte nám súboj, jeden z nás tu skape, alebo bude to on. Nie, prosím nie! Dobre kurva, on toto nie, prosím nie, prosím, on toto nie. Toto nie, prosím ťa nie. Ja už sa v živote ani nohou nevkročím, ani nikdy. Prosím, nie, prosím. Nie. Ale nie, to neusekávat. Nie, prosím, nie. Nebá. Toto nie, Neosekal. prosím, nie. To nechci vidět. Prosím, on O to se podívám. Taková krysa jako ty nesmí rozmnožovat. Ja nie som krysa. Halo, Prosím, nie, ja ti dám prsty, Vober, kľudne. Aj dva ti dám prsty. já si tam mám prsty. Zober si ho, ja už, za to, že som ti zobral, Srnko než tebe. Nie, prosím. Dám ti prst, za to, že som ti zobral tú zbraň. Ja ti kúpim novú, ja ti donesem niečo na oplatku, mi ho neurezávaj, prosím. Prosím, ja urobím, čo ma budeš chcieť. Prosím ťa. Prosím. Nie, prosím, nie. Můžu dělat? Hahaha, mučíšin, čo? Hej, kurva. Ja ho zabijem. Teď se zvedni a máš tu šanci, čeká na tebe v Ďakujem ringu. aspoň za to, ďakujem aspoň za to. Boj Dobrá bu- zacka, kurva. Boj bude ruka ruka. Nie, proste, ja ho chcem zabiť, To nechám na tobě, jestli už krtíš nebo zabiješ. Ďakujem. Ďakujem. Bude mu těším, co se dívat na dvou, co nemají sílu po tom, co byli mučeni. Ty kurva. Teď tu být velká Justin, který ukáže, kdo z nich měl pravdu. Tak moc začít, vy dva. Ty kurva. Ty kurva. Ty kurva. Ty kurva. Vydává.